V některé ze svých podob trápí jak plísňová onemocnění, tak herpes neboli opary velké procento populace. Od všelijakých domácích prostředků až po spousty pilulek a čípků užívají lidé, co jen lze, ale potíže se velmi často vracejí. Všechno začala měnit až metoda, která vyrovnává energie orgánů v lidském těle. Když sem k vám pacient přijde, tak si sedne takhle do toho křesla, co vy s ním děláte? Posadí se do křesla a vysvětlím mu základní princip tohoto přístroje. Ve své ordinaci pracuji s biorezonančním přístrojem, který se jmenuje Bicom Optima. A tento přístroj má jak diagnostickou, tak terapeutickou část. Ta diagnostická část pracuje na principu elektroakupunktury podle Fola, kdy měříme v podstatě kožní odpor na koncových bodech akupunkturních drah a na základě propadů té energie na těch daných bodech pak vymýšlíme různou terapii k tomu, aby jsme tu energetiku toho organismu dostali do harmonie. Pojďme si teda ukázat, jak to probíhá. Šlo by to na mě? Výborně. Tak posaďte se. Já vám ukážu, jak se ta testace provádí. Nastavíme program. Můžeme vytestovat zatížení vším možným bakteriemi, viry, plísněmi, různými chemikáliemi, těžkými kovy. Například můžeme testovat i geopatogenní zatížení, vliv záření mikrovlnné trouby, radioaktivity a podobně. Vy tedy zjistíte pomocí toho přístroje, jestli má nějaký orgán hodně nebo málo energie a podle toho pak nasazujete léčbu? Ano. Vytestuji buď ve smyslu plus energeticky nebo ve smyslu minus a z toho množství těch programů na zlepšení ledvin vytestuji 1, 2, který tomu pacientovi sedne nejlépe. A ten potom mu aplikuji. Úplně na konci pak ještě provádím testaci různých preparátů, které si potom pacienti odnáší domů a berou je do té doby, než se spolu znovu sejdeme na kontrole. Těch preparátů používám mnoho, jednak jsou to klasické bylinky, ať už jsou to bylinné preparáty nejčastěji v tinkturách, nebo jsou to Bachovy květové esence, je to gemoterapie, což je v podstatě taková bylinná terapie, ale pouze z pupenů. Jsou to různé druhy homeopatik a je to také i fyziologická regulační medicína. Velmi častým problémem, zvláště v poslední době, se na mě obracejí maminky z obvodu, protože já jsem původně dětská lékařka, že mají spoustu gynekologických potíží, konkrétně recidivující kvasinkové výtoky. Musím říct, že ty kvasinkové výtoky jsou, co se týče léčení klasické medicíny, velmi problematické z toho důvodu, že my sice akutně ten výtok zaléčíme, ale už prostě nemáme jakým způsobem pokrýt to, aby se ty výtoky neustále neopakovaly. Podobné trápení měla dlouhodobě i jedna z pacientek, přestože podstupovala léčbu. Opravdu se s tím naběhala na gynekologii možná 5-6 let. Přišla do ordinace sem, věděli jsme, že je to prostě kvasinkového původu a začali jsme to nějakým způsobem řešit. Jako první nastoupila dieta s vyloučením bílého cukru. Pak přišla na řadu kombinace preparátů, jež posílily dráhu ledvin, močového měchýře i gynekologické oblasti. Stále to však nebylo úplně ono. Proto vstoupil do léčby další lék. Teď naposled, někdy v lednu nebo v únoru, dostala k těm homeopatikům a k určitému bylinkovému preparátu i nový preparát z fyziologické regulační medicíny, a to sice Gunu Candidu TF. To se mi jeví jako velmi nadějné z toho důvodu, že to je v podstatě ředěný transferfaktor. Transferfaktor je látka, kterou v podstatě vylučují jednotlivé buňky napadené tou kvasinkou a tento transferfaktor má sloužit jako takový dorozumívací signál k tomu, aby povzbudil imunitu, aby se s tou infekcí nějakým způsobem vyrovnala. První měsíc brala pacientka lék denně.
Poté 2x až 3x týdně. Výsledky, které se dostavily, byly až neuvěřitelné. Už je to opravdu 4 roku a zatím neměla sebemenší problém. Takže tento preparát mi přijde jako nadějný k tomu, abychom pokryli takové ty opravdu torpidní recidivující mykotické výtoky, hlavně kvasinkové. Dalším zajímavým preparátem, který také s úspěchem používám, je transfer faktor, ale herpes. TF herpes, je to v podstatě specifický transfer faktor, který vzniká při herpetických infekcích. Herpes neboli opár se může nacházet na různých částech těla, nejčastěji se nachází zde v této oblasti na rtu. Velmi častý je také u žen v genitální oblasti a samozřejmě ta herpetická infekce může ovšem postihnout jakýkoliv i vnitřní orgán. Takové ty nejtěžší stavy jsou herpetické meningoencefalitidy neboli záněty mozkových blan. Teď poslední dobu mám případ jedné dámy, která měla herpetickou neuralgii trigeminu, to znamená palčivé bolesti tady v oblasti té větve trojklaného nervu a tento preparát jí také udělal velmi dobře. Samozřejmě v kombinaci i s biorezonancí. Dá se říct, že tahle léčba pomůže pacientkám už na pořád? Ty preparáty jsou samozřejmě nové, ale zdá se, ty výsledky jsou zatím velmi nadějné. Samozřejmě je to v řádu měsíců, uvidíme prostě, co bude dál, ale tak je to vždycky s každým novým preparátem.